Tak dneska tady máme Davídka. Já se musím přiznat, že než jsme začali natáčet, tak já jsem si chvilku s Davídkem povídal a to, co mě tady řekl, to mě strašně překvapilo a udivilo. Jo, je to náš nějaký rozrušený. Já jsem totiž zjistil, že Davídek má větší přehled o všem tom dění okolo nás než já. A mě to strašně překvapilo a vlastně proto tady Davídka máme. Ta Davídku. Hele, řekl bych si ahoj. Ahoj. Nazdar, kamaráde, dej mi 5. Nebo 3. Ne. Tak ne. Tak to budeš koukat. A já už koukám teď. Tomu nebudete věřit, že mu jsou 4 roky. Dobrý, Davídku. Nechceš se taky natýt? Ne, díky potom. Aha, a kdy to tam? Prostě potom. Prostě potom. Hele, Davídku, já jsem slyšel, že prej, ty máš rád strašně moc mapu světa, je to tak? Mhm. No, já teda vlastně ani nevím, co to je, ale tady z Jenda by to mohl vědět. No. Ta naše planeta Země se skládá, krom toho, že je tady hodně vody, tak je tady hodně světadílů. Tady jsme někde my a tady kolem nás je tohle. Jo, on má pravdu. No a my, to znamená Česká republika? Jo. Aha, a tady se mluví německy. Ty nevíš, jak se tady mluví? To nevím. Davidku, jak se u nás mluví? Česky. Česky. No dobře, takže... Ukaž ještě jednou, prosím tě, tím ukazovátkem, kde my jsme. To je úžasný. No přesně tam jsme. Ty to taky víš? No náhodou já to vím, ale já jsem o trochu starší než Davídek. Já mám to cit, že Davídek bude o trochu chytřejší než ty. No, ten pocit mám taky. Tak to si tě, ukaž mi, kde je ta naše stará Evropa. Stará? Stará Evropa, no. A prosím tě, řekni mi, nebo neříkej, ale ukaž mi na té veliké mapě toho světa, kde je třeba Afrika. Jo, to je pravda. Ale a co máš v té Africe? Já mám rád nejvíc Kolokany. Kolokany? Jo. A ty žijou v Americe, že jo? Ne, Austrálii. Davídka jsme nenachytali, on věděl, že Kolokani žijou v Africe. Austrálii. Jo, v Austrálii. A to je kde? A má pravdu, je Austrálie. A to je co? Zlatý. No jo. A ještě bys mě ukázal, kde je třeba Island? To nebude vědět. To nevíš ani ty. To nevím, proto to... Je. A má zase pravdu. Tam je Island, viď? Jo. Prosím tě, Davídku, ještě jednou mi řekni, kolik je roku. Tyři. To není možný. Jaký je hlavní město Islandu? To nebude vědět. Reykjavík. V životě neviděl takovýhle dítě. Panečka je tady. Aha. Teď to dítě neumí číst. Jak to může vědět? Umím číst. To umíš číst až těch letech? Hele, on Zdenek má taky děti. Ale ty zdaleka nejsou takový, jako seš ty. Jsou trošičku, jak se to říká, momentálně zaustalí. No tak, patísku. Jo, menší, no. Taky. Řekli se ho. No co? Hlavní město. Čeho? Španělska. To nebude vědět. Madrid. Madrid. Prosím vás. A když jste si nemysleli, že tohle to je nějaký, jako nějaký podvod. To není podvod. To je Davídek. Davídku, kde bydlíš? Příbole. Já jsem myslel na hradě. Já už to vidím. To není možný, je to všechno ví. No ví. Tak počkej, jo, neboj se, já ho nachytám. Neboj se, že já ho na něčem nachytám. Tak třeba... Ať nám ukáže, kde je Rusko. No to jsem zdravý. To jsem zdravý. Matíšku? No. OK. Pouka. Počkej. On to zase ví. No ví. Já nemám slov. Matýsku, to si nic nedělej, já taky ne. To jsme dva. Jak je na tom tvoje ego? No, moje ego je docela na tom špatně, protože mám pocit, jako, že třeba některé čtyřletý děti jsou chytřejší než... Má 50letý dětkové, co? No, tak jsem to zrovna nechtěl říct, no. Já se napiju. Tak jo. Mělej honem. Jo. Lepší? Jo, lepší. Nechci se napít. Dítě. Jenom málo. Kde je třeba taková Kanada? Kanada. To je neuvěřitelné. Pane profesore, můžu vám tak říkat? Profesore? Ale
Já už vím, jak to je. Jak? Viděl jsi letajícího Čestmíra? No viděl. Děti, jestli jste neviděli letajícího Čestmíra, tak se podívejte. To je pohádka. A tam je takovej chlapeček, ten si čukl takový kytce a všechno ví. Kdy náš tu kytku? Já jsem si samou kytku nečuknul. Já jsem to poznal od majička. A prosím tě, Davidku, čím bys chtěl být, až budeš velký? Poloníkem. Slyšel jsi to? Slyšel jsem to, ale nevím, co na to mám říct. Porodníkem? Jo, chci být ten doktorem. A proč zrovna ale porodníkem? No, to se to nechalí být. Co na to říct? A chtěl bys mít brášku nebo ségru? Ne, maminka to nemůže porodit. Aha. Já jsem myslel, že proto chceš být porodníkem, abys měl brášku nebo ségru. Ne. Ne. Ty chceš rodit děti, které nejsou tvoje. Ne, já ne. Budu ten doktor. Ten nebudou chodit nějaký lidi. A ty lidi budou většinou holky. Holky, ty budou mít velký břicho s mě. Hele, to bys tam mohl jít taky, ty máš taky velký břicho. No mohl bych jít tobě na ten porod, teda, že mám to velký břicho. Musel tam chodit jenom holky. Aha, no tak to nic. Takže ty bys si mohl porodit slona, víš? Davidko, máš už nějaký svůj telefon? Abdu? Ale mám trošku nahoře rozbitej displej. Tak to je škoda. Tak to nevadí. Ale jestli... Tak si ho určitě umíš opravit, ne? Ne, jestli chvilku mi bude fungovat. Ještě chvilku, jo? A za chvilku mi určitě zdechne. Tak se ho zeptej, jak se jmenuje ten telefon? Jak se jmenuje ten telefon? Xiaomi. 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 Já jsem slyšel, ale mi se zdá, že to není pravda. Že tady na tom světě, kromě té naší země, jsou taky nějaký planety. Je to tak? Opravdu? Uh-huh. A ty víš, jak se jmenujou? Jo. Tak mi prosím tě řekni, on je tady Zdenek nezná, víš? Merkur, Venus, Zemne, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. A Sneaker? Sneaker není planeta. Když můžete, Mars, planeta, taky Sneaker. Ale prosím tě, člověče, neposlouchej Matýska. Ty to říkáš ty za mě, ty drlo. Tak počkej, a kde je náš prezident? Samantha. Ale... Mě se jenom nejvíc líbí Babiš. Babiš se ti líbí? No tak teda, to jsem zvědavý, co na to budou říkat diváci. Máme talk show se strašně chytrým platečkem. A víš, jak se jmenuje ten plateček? Ne. Davídek. No to jsem já. Jo, přesně tak. A teda musím ti říct, že tohleto jsem nečekal. Že budeš vědět tolik informací. Vlastně to je docela překvapil. Co bys měl? Nekašli? Nebo půjdeš, víš kam? Do karantény. No jo. Ty. Ne, to spíš půjdeš ty. Já jsem loutka. Já nemůžu být nemocnej. Víš? No, tak nekašlat. Jasný? Mozek? Jo, to je tady. No, to je to, co tady Zdenkovi to Lachovi schází. Jako já, že nemám mozek? Davidku, myslíš, že nemám mozek? Ne. Ale on o tom neví, ale si mu to říkat. Ono fakt nená. Opatrně. Já vím. Tak krom mozku a mozek máme k čemu? Aby jsme mohli přemýšlet. Co si máte? Dobře. A... Mám pavdu, Matýšku, deč. To už jsem pochopil za tu půl hodinku, co si tady hezky spolu povídáme. Dobře, hele, a máš nějaký oblíbený auto? Je, to tě zajímá. Jo. Jaký? Táty auto. A táta má jaký auto? Forda. Forda. Vidíš, kdyby to byl holka, ta řekne růžový. Ale je to kluk, ta řekne Forda. Mondeo. Mondeo? A má hořký bení. Oh, Mondie! Takže vy máte stříbrného Forda Mondeo. Jo. Nechci se ho zeptej, kam schovává ten tatínek peníze.
No, to je nezenky. To do skínky. Já, tak to se nesmí říkat. To vystíhneme, jo? To vybíváme. Tak jo. No dobře, no a teď mi ještě řekni. Kdo poslouchá koho? Máma poslouchá tátu, anebo táta poslouchá mámu? Táta mámu. A je to tady. Tak to si pogratulujte. To jsem nepochopil, jak to myslíš, ale dobře. Takže táta poslouchá mámu a ty posloucháš koho? Tatínka. Aha, tak to má. Když budeš štít, Davidku, tak já se přijdu za chvilku s jinou loutkou. Která je tvoje nejoblíbenější loutka po Matýskovi? Lady Gaga. Je, tak to není problém. Tak jdeme pro Lady Gaga. Teď bude takový kouzlo. Čáry, máry, totko, čáry. A máme tady Lady Gaga. Ahoj. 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 Co to dáš? Ruce. Co to máš ruce? Slavítko. Aha. Tak, jak se náš? Dobrý. Já? Dobrý. Tak kamaráde, tak já jsem strašně rád, že jsme tě tady měli. A teď dostaneš dárek. Co ty na to? Jo, tak jo, jdeš pro něj. Ahoj! Vážení přátelé, díky našemu sponzorovi, který je My Dear, vždycky dostane ten, kdo přijde nějakou hračku. A já tady mám pro tebe hračku, je tady napsáno, že to od 3 let, jo. Tak já si myslím, že pro tebe ta hračka bude hračka. Protože jsou to hry a pozor, pozor, ty hry jsou určený tomu, aby si procvičoval paměť. Tak já si myslím, že budeš mít aspoň na 15 minut nějakou zábavu, to určitě všechno zapamatuješ, že se budeš určitě hrát a že to určitě využiješ. Co, že bychom ti podepsali plakát? Jo? Já už mám s váma jeden. Ty už máš jeden, tak ten druhý bys mohl prodat, koupit si nějaký pozemek, postavit si dům a žít šťastně. A do smrti. No? A končí pohádka. A končí pohádka. Já si myslím, že lidi nebudou věřit tomu, co se dneska předved. Byl jsi úžasnej. Pozor, jestli se mi ještě na tobě líbilo, tě se usmívá. A to já mám velkou radost, když se děti usmívají. Takže, já bych se chtěl říct, abychom zatleskali Davidkovi, protože on se to určitě zaslouží. A já vím, že teďka vy u těch monitorů doma tleskáte a divíte se. A já budu si strašně přát, abychom se znovu potkali někdy, jo? A třeba se potkáme někdy v televizi. Tak zamáváme. Ahoj! Tady David. Tady do ty kamery, tady zamávám. Ahoj! Tam se nehoukej, a změj se.